Tady pár kuriózních zpráv. Něco tu vás bylo. Dobrý. Konečně prý nějaká dobrá zpráva z Ruska. Na krokodýla spadla tlustá účetní. Na dvoumetrového krokodýla Feďu spadla v Murmansku účetní, která váží 120 kilogramů. Krokodýl to přežil, zvíře i účetní z toho byli ale v šoku, píše ruská agentura RIA Novosti. Incident se stal, když se soubor s názvem Sovětský cirkus, kterému krokodýl patří, přesouval na představení do Severomorsku. Pozor, miluji sex, tvrdí 85-letá prostitutka. Své práce se nevzdá. Je to Britka, která se ve svých 85 letech nehodlá vzdát kariéry prostitutky, kterou se stala před 4 lety po smrti manžela. To je povzbudivý. Tady z hnízda mají vyletět děti, ne rodiče, řekl ústavní soud a zastal se otce. Ale zastal se, prosím vás, otce, který dostal původně půlroční podmínku za to, že ve vlastním domě vyměnil zámky a vystěhoval věci své dcery. Muži vadilo, že dcera se svou rodinou zabírala stále více místa v domě, přestože jí pořídil byt. Jí pořídil byt, ona bydlela u něj v domě a ještě ho dali k soudu. Tohle je česká specialita. Čech pašoval ptačí vejce v rozkroku. Pohraničníci mu na ně ale přišli. Ale pozor, důležitý jsou ty podrobnosti. Příkladem geniální vynalezavosti našeho národa je Čech, který se pokoušel propašovat do Austrálie 16 ptačích vajec v rozkroku. Tam může být ten zádrhel. Austrálští pohraničníci to ale příliš neocenili, když ho na letišti v Sydney chytli. Hrozí mu až 10 let za mřížemi. 16 vajec je hodně. No a tohle poslední. Třetina Čechů na dovolené tloustne, každý desátý se hádá. Já patřím mezi ty, co tloustnou. Tak, to by bylo všechno. Děkuji.